Takže opět vás zdravím, lidičky, doufám, že jsem se vám ještě nevokoukal, koukáte na ten můj ksich tady každý den. Tady mám dalšího sympatizanta, šíří se to jak lavina, jde to po celé republice, jedeme na Facebooku, na netu, a i kolega vám něco poví, je z Jičína, už to má taky plný zuby, už si to tam dozvěděli, tak mě přišel podpořit. Takže ahoj přátelé, ahoj kamarádi, ahoj národe, přijel jsem z Jičína, z východních Čech a přijel jsem podpořit tady Vítu kamaráda, který už tady drží 9. den hladovku. Není mi lhostejný, co se děje v tomhletom státě, a proto jsem ho přijel podpořit a budu tady s ním držet 24 hodin hladovku. A chtěl bych vyzvat tímto národe, lidi, kamarádi, zbuďte se a přijďte mezi nás, přijďte nás podpořit. Přijďte vyhodit tuhle vládu z téhle ošklivý šedivý budovy. Tady sedí šedá eminence. Tady sedí šedá eminence a zloději tohohle národa. Zloději a otrokáři tohohle národa. Takže vám děkuji, přátelé, a přijďte k nám a přijďte nás podpořit. Děkuju.